Stejně to je v poezii. Věď, Miši. Vláček, motoráček. Můžeme koukat z okýnka. Lepší jak televize. Já to mám nejradši u okýnka. A v protisměru. Já to mám zase nejradši u manželky. V libovolném směru. Doma si taky dáváš nohy na gauč? V botách? Cestuješ sám? No, teď už jo. Se poseru. Národní dopravce. Víte, kolik je průměrný čas součtu všech zpoždění všech vlaků v republice za jeden rok? Jeden rok. Měli jsme jet autobusem. No, vidíš, Miši. A ty bys neběžela na autobus. Prosím vás, klid, nic se neděje. Zjistím, co se děje. Tohle je záchranná brzda. A my chceme zachránit a zabrzdit. Tak asi nejsem úplná píča, ne? Děčině mi říkají Rambo. Tak ví o tomhle třápu někdo něco? Motorový vůz řady 810, lidově přezdívaný Cukajdo, Orchestrion nebo Splašený kufr. Jedeme v železničním vagónu na trati Kolešovice, Chrášťany a vlak nikdo neřídí. Musíš svolat krizový štáb. Sakra, já mám odpoledne pilates. Už jsou tady! Už pro nás jedou! Slušně se už na cemrení, jo? Co takhle ty cestující evakuovat? A jak? Já nevím, ve filmu se to dělá vrtulník. A ty máš vrtulník? No já jo. A nerad ho půjčuju. Každá normální kapela má dodávku a my máme vlak. Takže my můžeme vlastně hrát jenom tam, kde je nádraží. Takže Brno škrtám. Thank you.